Kravaře se mohou pochlubit krásným sportovním a společenským zázemím, které je situováno zvláště v okolí místní Bully Arény. Právě tyto prostory jsou vyhledávaným místem turistů a vzácných hostů města. Přijeli nás poctit svojí návštěvou vlastně zástupci města Lublince v čele s Edvardem Maňurou, s burmistrem Lublince, a sebou do Kravař přivezli, ať jim ukážou naše krásy, které tady máme v Kravařích. A samozřejmě je to spíš taková akce, kde se přišli podívat, co všechno a jaké využití mají naši občané. Jsou to zástupci tajvanské ambasády v Polsku. Pan ambasador Tajvanu David Lumin je přijatelem našeho města Lublinca a Lublinec je přijatelem našeho města Kravaře. W związku z tym dzisiaj gościmy dzięki uprzejmości pana starosty miasta Kravaře Andreasa Hana w Kravaře. Bardzo z tego jesteśmy zadowoleni, a moi przyjaciele z Tajwanu są zaszokowani, jak piękne jest Kravaře. Je to přímo tajvanský velvyslanec Ataše plus ředitel jeho odboru a ještě jeden pán, který by měl být jakoby kulturní referent, kterého nejvíce tyto prostory tady zajímají. Všichni přítomní si společně zahráli minigolf. Minigolf si již vyzkoušeli, bylo vidět, že je to opravdu zaujalo, protože jámka číslo 15 je velice zajímavá jámka. Po úspěšné hře nahlédli také do místního akvaparku, který je místem relaxace a zábavy. Po minigolfu bylo další zastávkou golfové hřiště, které se může pochlubit opravdu kvalitním a krásným zázemím. Je vidět, že jsou nadšení, a když jsem jim sdělil, že v Kravařích jako starosta pořádám vlastně sportovní den opor starosti města, že tady máme účast cirka 270 lidí během dne. Díky tomuto setkání byly navázány další přátelské vztahy, které budou pokračovat také dalšími akcemi. V letošním roce, kdy plánujeme taky někdy v těch podzimních dnech jeden z těch sportovních dnů opor starosti města, takže jsem je už teď pozval a já si myslím, že pokud jenom jim trošičku čas dovolí, určitě by zde přijeli s námi strávit tyto příjemné dny. Z Kravař, Markéta Jeníková.